Co mi dala AŽP? Tak v první řadě mi dala technické základy. Proto já jsem si i do kurzu šla, abych měla technické návody pro to, jak věci udělat, jak to ve svém podnikání nastavit. A nechtěla jsem nad tím sama přemýšlet. Takže ta možnost získat tyto technické návody na pořád, tak byla jedním z hlavních důvodů, proč jsem vstupovala do AŽP. Ale velice rychle se ukázalo, že AŽP mi dala i sílu postavit se do své expertízy a vlastně odvahu udělat věci jinak, protože jsem se nakonec vydala trochu jinou cestou, než cestou tvoření online kurzu. Vytvořila jsem během AŽP svého online průvodce, který měl taky členskou sekci a tak, ale byla jsem tam více já přítomna. A byla to vlastně první věc, kdy já jsem si dokázala stoupnout do své síly, postavit se do role odborníka a vlastně prodat svoje znalosti tohoto oboru. A musím říct, že jsem byla velice překvapená, protože jsem si myslela, že si tohle průvodce zakoupí třeba maximálně 5 lidí a nakonec se mi přihlásilo 13. Takže já jsem byla nadšená a děkuju AŽP, že mi toto umožnilo, že ten podpůrný kruh žen byl natolik motivující, že jsem toto dokázala a že z toho teďka můžu vlastně dál čerpat a své podnikání dále rozvíjet. Takže díky, díky.